pak ty slepičky jsou a to pak dneska snesli. Máme dneska za krásný vajíčko, doufám, že bude nějaký pořádný. Samio, hovno to tady je. A co pak to tady máme? Tady je nějaký malý vajíčko. Zavoláme si slepici nějakou juniorku. Haló, haló? Haló? Volám slepici, aby přijela nějaká pořádná, sníst nějaký pořádný vejce. Jasný. Dobrý, za 5 minut. Čau. Tak, kde ta holka ksakruje? A už se někdo blíží. A už se někdo konečně, jdi se ukázat, holka, čak. Podívat, jak tam teda vypadá. To z ní vypadlo. To je radost podívat. Takový krásný, ohromný vajíčko. No, to je jiný než ty mrzáci tady. To je jiná. To dva unesu. To bude moment za panečku.